Silný důraz na dodržování lidských práv byl po dlouhá léta charakteristikou české zahraniční politiky. Česko by mělo využívat svého zahraničně politického postavení k vyvíjení tlaku na režimy, které se tohoto jednání dopouštějí. A to i pokud by to mělo vést k dílčímu narušení ekonomických zájmů. Čili nehledě na to, že to může narušit ekonomické zájmy státu, bychom měli, jak říkáte, využívat svého postavení. Tady také otázka je, jak silné je samozřejmě. No, zelení určitě nevymění lidská práva za zboží. Lidská práva jsou univerzální hodnota, mnohem vyšší hodnoty. A typickými příklady jsou Rusko a Čína. Tyto země jsou jednoznačně velmoci, ale mají obrovské problémy s dodržováním lidských práv uvnitř těchto zemí. A myslím si, že každý, kdo tam jede na návštěvu nebo přijímá nějakého jejich vysokého politika, by měl jednoznačně a bezbázně o lidských právech hovořit. Ale já jenom připomínám, že vysokého čínského politika přijala třeba i britská královna, to je bod jedna. A bod dvě, přece jenom vy jste v tom programu, promiňte, který jsem citoval. Každý, kdo jej přijímá. V tom programu, který jsem citoval, bylo využívat svého zahraničně politického postavení. A já si kladu otázku, nic ve zlém, jak moc velké a silné je to naše zahraničně politické postavení, abychom měnili situaci. Právě ve věcech lidských práv díky odkazu Václava Havla je pověst České republiky stále velmi silná a máme v tomto případě pozici toho morálního arbitra. Neměli bychom z toho ustupovat, ale naopak měli bychom být svědomím Evropy a svědomím světa v tomto směru, tak jak jsme byli v minulosti.